Dobrý deň, jak pak se máme today? Yeah, I did it. What the hell is this? Join the case battle on hellcase.com. Buy a case and compete with other players. If your skin is more expensive, take it all to yourself. That was very simple. Hellcase, fill up your inventory with cool loot. Počuť nás? Čo zvuk? Nejde zvuk? Jak na prd? Je nás počuť zle chat. Ja aj filter je. Aha. Lepšie? Lepšie? OK. OK. No, takže jedem na kraj meso. Kolik měřím? 165 cm. Kde máš papuče? Ahoj. Ja nevím, jestli jsem se zapomněla. Zase mi ztratila. Počkaj, ja som už zabudol, jak sa to robí, ja musím pozrieť recept. Mám to. No, takže cibuľu máme? Cibuli, jo, že je vysoký. Kolik máš? 187? Jak vieš? Protože jsi mi to říkal, já si pamatuju čísla. Já mám matematickou paměť. Oh my god, tak moment, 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 moment. To se vlastně musí udělat jenom to maso. Takže. Ver cibule. Tady cibula. OK. Takže potřebujeme plech, čet. Já nakrájím cibuli a ty nakrájíš maso. Mě to nechce krájet maso. Však dobré, ale cibulu... To mám ja pripravené na meso. Ale stejne si musí první cibule, ne? No, ale cibula ide do rýže. Ne. A tak a proč cibule do rýže? To by bola chutná. Ne, to nebudeme dávať cibule do rýže. Ja to tam dávam. Čiže cibule se nedává do rýže. Cibule se dává pod maso na pánek. Mozzarella! Italiano! Jo! Čo to je vlastne? Ale jak je tu možné byť 4 druhý syra, keď do p***e tu není syra, to je prášok. Confusion of the highest order! Čo, tak chcete aj palacinky dneska? Ne. Ja som chtela udiať máslové sušenky, to sú extra jednoduché, ale zapomínala som kúpiť listové testy. Čo, ideme robiť aj palacinky? Radšej už ne. Dexi, poď sem ty môj miláčku, mamičina chlouba. Poď sem k mamince. Ten už na návštěvu i Dexík. Ano, má buzi. On není zas tak velký, nebo OK, váží asi tak... Tunu. Ne, ne, myslím si, je těžší než... Počkej. Dexík, pust to. Můžeme dát meso ještě. Je to větší jak práško, no. Tlustý. Pomogl. Teď ní. Ne. Kotul. Prášku, kotul. Co to bude? To bude ale zapíkaný kuře se smetanou sírovou omáčkou a s rýží. Ale já jsem masterchef. Já mám Michelinskou plaketu. Však kým se to bude robit, tak já budem mít palacinky. Nech není nuda. Dělej to tam. Tam se to neleje. Zkusím to zalej. Ale to se má lejt až tam. Já vím, ale zalej to sem. A jeba to tam. Tak tam. Daj to sem. Ale ty musíš mi si dát maso. Daj to sem. Ale to se pokazí. Remsi 22, presne takto. Aha. Áno. Ahoj, refinieli. Zmo asi kameru? Ne. Proč ne? Proto. Svet sa určite rád podívá. Nikto to nechce vidieť. Moment. Do p***, niečo sa dojeba, už nejdeš pripraviť. Žala sa toho nebojí. Ale musím říct, že to vypadá pokusný než minule. Minule to tam teplo, všude. Dělá palačinky hypno. Wow, to vypadá dobré. Dobré, dobré, dobré. O, čet, konečně. Já tu jsme, občan. Jak dlouho ještě? Čekáme, pozorem. Co děláš? Ne. Za to by už mohla byť. Nice. Myslíš, že už je? Podľa mňa už hej. Čet. Môže byť. Krása. Krása, Políku. A
jdeme na drogu. Wow. Kurva. Svině, dobré. Safe. Jak si to zachránit? Co kecáš? Toto je lepšia panvica, minule jsem mal napít panvicu. Takže je to dobrá, pane? Jo je. To je faul. Myslí na všetko. Ahoj Maťo. Alobal dole, za 10 minút dám alobal dole a potom 15 minút to nechám bez alobalu. OK. Máme druhú palacinku. A s čím to bude, ako to bude? Že máme tu Nutellu a ona džem. Ty máš Nutellu? No. Trošku viac oleja som dal, ale nevadí. Bono, neboj, podívam sa.